Dnes se podíváme na francouzského elegána, jeden z nejkrásnějších osmibitů všech dob. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Alza Muzea. Dneska se podíváme na počítač, který má skutečnou francouzskou eleganci, nebo spíš rysy italského sportovního auta. Ten počítač je velice zvláštní, velice vzácný, a to mimo jiné proto, kdo ho vlastně vyrobil. Vyrobila ho firma Matter Hatchett, která je známá spíš tím, že vyrábí vojenské radary, systémy pro řízení naváděných střel a podobné jiné věci. A někdy v 80. letech, možná kvůli výčitkám, při vzpomínce na děti, které honí jejich řízené střely, si řekli, že udělají i dětský počítač. Historie vzniku tohoto počítače je poněkud komplikovaná a řekl bych, že skoro euroatlanticky absurdní. Původně vznikl počítač Sinclair ZX81, to byl anglický počítač. Ten byl převzat Američany, kteří vytvořili počítač Tandy MC10, který už není úplně ZX81, je podstatně vylepšenější, má barvu, má zvuk na rozdíl od svého předchůdce. A tenhle ten americký počítač se rozhodla firma Matter Hatchett oklonovat a vytvořit z něj francouzskou verzi, která se jmenovala Alice a vznikla v roce 1983. Design toho počítače byl poměrně primitivní v takovémto americkém úsporném stylu, jenom byl předělaný do francouzštiny, to znamená, máme klávesy AZERTY, když se podíváte v detailu, není to QWERTY, je to AZERTY. Vzhledem k tomu, že rok 83 byl rok, kdy už nastupovala spousta podstatně lepších počítačů, ten model nebyl příliš úspěšný, a tak se ho firma rozhodla přepracovat. Bohužel přepracovala jenom z vnějšího hlediska, takže mu dala ten úžasný radikální sportovní design, bohužel vnitřek zůstal téměř nezměněný. Takže máme před sebou počítač opravdu začátečnický, velmi jednoduchý, má procesor Motorola 6803 na 4 MHz, tedy procesor poměrně nevýkonný, je osazený 32 KB RAM, má 8 KB video RAM, podporuje maximálně 8 barev, a to není popravdě řečeno na rok výroby 1984 žádná velká legrace. V podstatě, když se na ten stroj podíváme, vidíme, že obrovskou výhodou je skutečná a poměrně pohodlná klávesnice. Je velmi hezky uspořádaný, to znamená, máme tady samostatné kurzorové klávesy. Co by za to Sinclairisti dali? Když se podíváme dozadu, vidíme, že má video výstup standardu SCART, což byla taková francouzská specialita na počátku 80. let. A to znamenalo, že má velice kvalitní video výstup. Máme tady tlačítko pro reset, co by za to Sinclairisti dali. A potom tady máme připojení pro kazeťák, sériový port a rozšířující port pro moduly. Jinak je to počítač poměrně jednoduchý. Nebyl vyráběný příliš dlouho, protože opět stejně jako jeho předchůdce se moc neprodával. Když se podíváme na bříško našeho kusu, vidíme, že má sériové číslo 6734, což je poměrně nízké číslo na západní produkci. Nicméně je to skutečně francouzský počítač vyráběný ve Francii s francouzskou elegancí. Když se na něj podívám ze všech stran, tak se mi hrozně líbí. Francouzi ho doplnili celým setem v podobě karmínové červené. Udělali k němu karmínové červený kazeťák a karmínové červenou tiskárnu, kterou bych hrozně rád sehnal, ale schání se to opravdu velice špatně. Byli jsme velmi rádi, že jsme sehnali ten kus v tom provedení, v jakém byl, protože stojí za to se na ně už jenom podívat. Na tomto počítači v podstatě neexistují pravé úhly. Každá strana je trochu jiná a mě osobně velice připomíná skutečně italské sportovní auto. Tohle je jeden z nejkrásnějších strojů. V současnosti se stále vystavuje na expozici Alza Muzea v Techzóně, takže když se na ně chcete podívat zblízka, máte unikátní příležitost. Tohle je počítač velice vzácný a velice, velice krásný.